Teď já nevím hrát tady tu minimapu. Minihru teda. Ha. Neblokuj! Já jsem se outtapl to vím, já jsem vypohru. Já jsem to viděl, ale vyhrál jsem to. Kamu, co jsem spravil? Nevím, spadlo ti to. Nevím, ale klipuj to. Se zhejbat. Kamu, já jsem něco stlačil. No, to je jedno. Ty vole, so good, checking PC. To jsou ty se, prostě, musím dělat video o tom, že jsou matchmaking server rozbitý, přísahám bohu. Ty jsi tak jebnutý, postav se vedle mě například. Konektor. To se má i flešení. Pojď, já to zvládnu. Co to je, ty kokot, pomožte mi někdo na to video. Mám ti heaven. Ukážeme? Jo. Krásně. Yeah! Damn, girl! Damn, girl! Úplně to močíš. Když nám hlí, tak jsem k hovnu. Že nechci být toxic, tak jim gafis. Co máme tě? Pojď, jedem. Kde je bomba? Já se tam netrefím, ale. Kde je bomba? Jeden je B-side, schovaný, dead. Secret dead. Já je úplně ničím jako zevnitř. Oni nevědí, kde je plant, oni nevědí, kde je plant. Adin rampa, dead. Já taky nevím, kde je plant, a to jsem to plantoval. Už nemá nikde je plant, ani kde je bomba. Marek, a ty jak jsi tam, jak jsi tam dostal? A Rick na to zajímá se... Jeme, to nekoment, to nekoment. Samo, čo robil? 99. Yes, Miley, you are in right position. Počkej, oni jsou to dva, já nemůžu zabít, počkej. Ne, mi jde na telefon! What the fuck? To bylo co? Aj, za to ty trolíš, že jo? Počkej, kde jsou? Co je? Brácha si koupil instantní nudle a dostal k ním vidličku. Boys, clip that answer od Martina a prosím, dejte ji pod nějaký vykřičník, protože očividně to je důkaz toho, že prostě instantní polívka se jí vidličkou. Já jsem ráda, že jsme se k tomu mohli dostat spolu. Jsem ráda, že už prostě máte jako odpověď na papíře, tady. Pšt. A čím jiným? Lidi to jedí lžičko a hádají se mnou celou moji kariéru streamerskou. Utěkol. Dobře, děkuji. Čtyři a po něm. Všichni a něj. Okno. Ty a proč jedinej dostanu já? Andr. Dostal nohu! Nedostal nohu, počkej, co, názor? My tam běžíme ve třech. A to nebyla noha, že? Jsem já, to nebyla co noha. Co proti mě kurva maj? Co? Ty mi nestrčí, že jsem na spodku tabulky, ne vole. Oni ti dokazují lásku. Shut the fuck up! Já nevěřím, že to, co jsem trefila, nebyl noha. Nebyl noha. Nebyl noha. Co? Jo! Jak se mohla umřít na tady to? No ne, asi přesně moje slova. To je 69, prostě 69 chat. Jako dvě mísy jako takých těch jako chlebíčku a takhle. Říkám nice, protože já miluji bruskety, jako jestli neznáte bruskety, tak to prostě, že vám na chlebíku udělá jako rajčata a je to prostě good, jo, je to good. Kamo, to chutnalo fakt jako hovno, jako bez prdele, já teď, když slyším prostě tapas, tak já chci zvracet. To bylo ten chleba, doteď cítím tu jeho chuť a není to dobrá chuť, jo. Není to takový to bílý chleba, takový to domácí, dobrý čerstvý, nebo taky to... No pojď, ty vole, ty jo Marek, jaký slady jsi tam zandaval? Woo! Krok, já budu Danekovi říkat krok, pamatuji si tu hru krok. Kolik laserů? Ty kokos. No to je Marek, zase vyhrává. Okay. Jinak ahoj Miley. Ahoj. Jak se máme? Dobrý, co ty? Na píču. Jak to? To se hrozně včera popil. Čo to? Já vám něco ukážu. Já jsem teď dostala zprávu od Bena, Bena ze Sinners, to je prostě marketingový chlápek u nás v organizaci a stará se jakoby i o nás, o influencery. A poslal mi Reels a pod to napsal, ne, to mělo být Radimovi a Radim je borec, co řeší sociální sítě. Víte, co mi poslal?
Bene, Bene, to si to posíláte, protože mě sradíme. What the fuck? Takže tady to prosím pěkně si posílají manažeři Sinners, jo? Jako všichni zdají tenhle obrázek. Hala, jako všichni... Všichni známe tenhle obrázek před katastrofou. Ale jako dostal jsem teď zprávu, poslal jsem ti tvoje nohy do DMs jakoby v chatu, takže co to má znamenat jako? Počkat. Já vím, že to je strašný mým nějaký, že mi třeba pošle nohy nějakýho plyšáka nebo jako nakreslený, nebo prostě... já mám ten Pove poslal nohy vedle svých kroxíků. A nejsou ostříhaný. Show us, já se budeš mi dostat ban. Ty vole, já bych se taky ban. To je jak... 64 tyk. Doufám, že jste klipnuli, jak Miley řekla, že mě miluje, abych to dal na alert společně s tou Shilou. To těch 69 korun, bude se to střídat vždycky. Na mídě. Zasraný Michael Jackson, vole, na tom banu. Žádám o pomoc. Ty magore, co děláš tady? Ty si taky hraješ s nožem, já to vidím. Jo. Chat, opovažte si, někdo udělá ten joke. How? Jak? Z jakého důvodu jsem mohla deranknout po 4 nebo 3 hrách, z toho 1 výhra a 2 hold nebo 3 prohry, no? A byly to short matchmakingy! To nebyl ani normální matchmaking, byl short matchmaking. Co to je za nový systém? Já jsem darankla. My jsme jako chlapi opise a iba fyzicky pod vazami. Jsme ľudia v prvom rade do p***y. Čekaj, nemi nepojď do chlapta. Tak kamo, to ty taký spot. Oh, je na A, you know it, you got this, boy. Boy. Už si ide. Krosta, nice, to je ten crosshair placement. To je ten crosshair placement, kamo. No? Jo! Čo? Jsem kludný. Come on. Du after love. What the fuck? Red shirt. Behos. Počkej. Nice. Yeah, pojme, double scout, kamo, double scout, bražko, to je naše. Já jsem zumnutý, bež zumnutý. A já, bežím a já. Taktika skoupil, že dáš, to je nejlepší taktika. Ne, ale vystřelil jsem, nice. Vole. To bude trojka. Marek, to vyhraješ. Ty, Marek, check his PC, this is unusual, this is too good. Mám bombu! Chaos! Vidějte! To je v pohodě, to je tvoje čekny, to je v pohodě, on poběží, be! Aaaa, vyšiu! Umalu! To je tvoje. Umalu, Snakesy. Máš 6 nábojů, Snakesy. No, on je v prdeli, ale. Jo. Taky si cheater, what the fuck, ty vole! Human reaction. To je ten zrad hráč. Ne, počkej. Já jsem to zapomněl. Oblivion Music Place. Ne, jdeme hrát CSko. Ne, já tě cením, ale můžeš to praktikovat jako herdy, jako za každý donate. Já bych ti chodila dávat donaty. Toto je umění, choose your character. My vidíme, že on nás jako uviděl, jdeme pod schody, já držím hold, jakože hold breath. Většinou je to by the way, je to strašně jako hloupě zatím udělaný, protože většinou jenom čekáš prostě, až ti to skoro uteče a prostě nakonec to pustíš. A ona ví, že on stojí na těma schodama otočený zády k těm schodům, ale stojí legit jako u těch schodů a řekne si, aha, poběžím zpátky nahoru. Proběhne kolem něj, samozřejmě udělá hukot jak kokot, on se otočí, protože slyší, že hnedka vedle něj, jakože ani ne metr od něj, prostě Borka utíká po schodech, ona se lekne, udělá, oh, fuck, začne utíkat. On jí chce sebrat zbraň, ona ho to nechá, zase vydychne a začne utíkat pomaličku pryč a on je zmatený a jenom na ní kouká. What the fuck is this game, bro? Za tohle já jsem to dělá
peníze? Co to je, kámo? Co to je?